Ahoj, my jsme školní kapela Amazing Success. Zpíváme písničky a jako první bude nějaká junior písnička. Protože devátáci nám slíbili dva týmy, takže to bude opravdu zážitné. Jinak vás čeká bohatý program. Pokud máte ještě někdo do soutěže napečeno nebo buchty, tak prosím vás odevzdejte do altánu, abychom mohli začít soutěžit. A občerstvení, které je dole ve stánku, je vám plně k dispozici a poté samozřejmě bude následovat pečení buchtů. Takže já vám přeju krásnou zábavu, ať si to dneska společně užijeme. A těším se na další setkání, případně na zahradní slavnosti, na plese nebo kdekoliv jinde. Should we do it after?
dost dobrý. Když tomu rádají, co na to, olik posud si vím,
dobře vím však svůj život osvědčím. Má boky jako skříň.